Dobré ráno, děcka. Vítám vás na naší první sexuální výchově. Dnes se naučíme, jak si vyčarovat Viagru na dvojmetrovýho stojáka. Ano, dva metry. Teď se učte, děcka. Ať mé péro dva metry má, všechny kundy roztrhá. No tak tuhle tuši nechám. Prosím, a brumbána večera. Teď si ukažte vy, jak to umíte. Třeba ty, uzený potraty. Ukaž, co umíš. Jo, jdu na to. Tlacenťáky mám, chlupy z neostříhám. Ty vole. No, tak pro rakouský kurvy tohle asi bude stačit, ale pro ostatní normální to nebude. Je, co chceš ty, mudovská špíno. Já jsem paní Čelková slyšela, že jste ještě ta pana. Cože paní Čelková? Co? Paní Čelková, to může být pana. Víte, má dělou rozsáhlíš jak marácký příkop. No dobře. Přiznávám se. Já jsem ještě pana v mých 28 letech, přiznávám se. Ale nebojte se, děcka. Dnešní noc už pana nebudu. Pan učitel Brumbál společně s Hagridem mě dneska od panijou v jejich sadomasokomůrce, která je shodou okolností tahle místnost. Kdybyste se ptali, proč tady jsou ty zvířata, tak... Znásilňují lemury. Ano, uzenáči, máš pravdu. Znásilňujeme tady s panem Hagridem a panem učitelem Brumbálem lemury. A taky tukany. A taky šváby. Dokonce i nosorožce. Ty jsou obzvlášť dobré. Ale taky tady máme vzadu ve zbrovně tučňáka císařského, ale ten je pana Zlatochlupa. Kdo ví, co s ním dělá. My s tady vystačíme, ale s tímhletím. No, takže doufám, že to tady paní Hermelíně jako odpověď stačí a jestli by někdo z vás chtěl půjčit nějaké zvířátko na bing bing balalang bung bung bang bang, tak se nebojte mi zeptat, já vám ho půjčím i s prezervativem, ale to příště od nevrátit. Vrátit a nenaplněné, nejlépe. Pak se to blbě vysává. To strčíte vysavač do ovce. Držu mu, prosím. Tak pánové, vypadá to, že dnes tady máme na programu aj mladší maso. Takže kdo chce mladší maso? Ale mě 9 let, prosím. Já nemůžu. Ale můžeš, Hermiono, všichni tady můžou. A i ty, Harry. Ano, přímo ty. Na tebe se koukám. Ty jsi chtěl po mě zlepšit známku z občanské nauky, že ano, Harry? A i ty, Hermelino. To bude chtít jeden pokus. Vítám vás na první sexuologo. Ale, pod touto školou je vyboren... vybudovaný, vole, komunistický systém. Pod touto školou je vybudovaný tajný sadomasokomůrka skloňování od hrad. Ale mě je teprve 9 let od narození Ježíše Krista. Ty jsi mi divoký pišnáček.